naší zemi je mnoho jedinečných míst, která svou hodnotou a významem překračují hranice a čas. Díky talentu, odvaze a práci našich předků byl vytvořen odkaz, který můžeme považovat za naše národní klenoty. Dědictví, o které je třeba pečovat a chránit ho pro budoucí generace. Co dům, to renesanční klenot. Bohatá z grafita na fasádách, čelní štíty s obloučky a volutami, atiky zakončené cimbuřím. Uvnitř unikátní sklípkové klenby a nástěnné renesanční malby. A pod tím vším důmyslný labyrint gotického podzemí. To jsou Slavonice, zvané Perla české renesance, anebo také Malá Telč. Město leží na historickém pomezí Čech, Moravy a Rakouska a říká se, že jeho největší devízou je zastavený čas. Něco na tom bude. Pohnuté události minulých dob nám zachovaly Slavonice v takové podobě, že mohou sloužit jako učebnice architektury české renesance. Pojďme do té učebnice nahlédnout. Historickému pomezí Čech, Moravy a Rakouska vévodí hrad Landštejn. Byl založen pravděpodobně již králem Přemyslem Otakarem I. jako opora neklidné česko-rakouské hranice. Okolní kraj se pro své drsné podnebí nazývá Česká Kanada a přestože ho původně obývali slovanští obyvatelé, o čemž svědčí i jméno Slavonice, pozval sem Přemysl Otakar německé osadníky. Ti měli větší zkušenost s obděláváním půdy v drsnějších podmínkách. Důležitost místa určovalo ve středověku mimo jiné jeho obchodní využití. Ve Slavonicích se setkávaly hned tři obchodní stezky. Díky své výhodné poloze se začala malá kupecká vesnice pod správou pánů z Hradce rozrůstat. Stalo se z ní důležité místo, které poskytovalo bezpečný úkryt cestujícím obchodníkům i místním obyvatelům. Již v průběhu 13. století se Slavonice dočkaly kamenného opevnění. Z gotických slavonických hradeb se nejlépe zachovala část kolem východní, takzvané Znojemské brány, včetně dvou bašt, tedy zachovala. Hradby postupně ztratily svůj obranný význam a zub času je neúprosný. O důležitosti hradeb se slavoničtí dobře přesvědčili za husitských válek, kdy je se svým vojskem oblehl obávaný Žižkův polní velitel Jan Hvězda z Vícemilic. Hradby obstály a husitům se do města dostat nepodařilo. Vypálili tedy alespoň vše, co stálo mimo hradby. Vesnice Pfaffenschlag, neboli Farářova Mítina, musela husity popuzovat už svým názvem. Taky z ní víc než Mítina po jejich návštěvě nezbylo. Plenitelé pak odtáhli na jih do Rakous, aby si definitivně schladili žáhu po neúspěšném dobývání Slavonic. U našich jižních sousedů se pak děti ještě celá staletí strašili tím, že když budou zlobit, přijdou si pro ně husiti. Archeologický průzkum toho, co z Pfaffenschlagu zbylo, odhalil dobře zachované pozůstatky podzemních chodeb.
Sloužily nejen pro uchovávání zásob, ale také jako důmyslný odvodňovací systém. Jejich svrchní patro se nazývalo po staroněmecku Loch a vznikly ve stejné době jako chodby ve Slavonicích. Všichni víme, co to znamená, když někdo skončí v lochu, tedy ve vězení. Ve slavonickém podzemí si není těžké uvědomit, proč se tento výraz dostal do běžné češtiny. Chladné, stísněné chodby leží ve dvou patrech pod úrovní náměstí. Krásný gotický sloup, který by jinde nejspíš stavěli na odiv, tady podepírá podzemní klenbu, jako by chtěl ukázat, že Slavonice, proslulé renesanční zdobností, stojí na gotických základech. Dům číslo popisné 449 zdobí oválný štít se třemi meči. Uvnitř se skrývá historický poklad, který opravdu stojí za střežení. A to je ono. Srubová místnost z roku 1465. Svým obyvatelům poskytovala teplo v jinak chladném kamenném domě. A zajímavé je, že dnes neslouží jako nějaké muzeum, ale jako soukromý a velmi příjemný prostor. Připomínkou gotiky jsou rovněž městské brány. Ze tří se ve městě dochovaly dvě. Již zmíněná Znojemská, zvaná také Jemnická, zůstala středověkou věží, pouze její fasáda byla v 16. století pokryta renesančním psaníčkovým sgrafitem. Zato brána Dačická, které se říkalo Bolíkovská, Dolní, Červená nebo německy Rote Tor mit große Knödel, si do dnešních dnů uchovala svou gotickou tvář a naznačuje, jak mohlo kdysi opevněné kupecké město vypadat. Váže se k ní také stará legenda o založení blízkého, skutečně výjimečného kostela. Prostý pasáček zahlédl na kopci za městem oheň. Když k němu přiběhl, našel v hromádce kamení hořící hostii. Tu zde ztratili nebo odhodili jacísi Lapkové, kteří prchali po vykradení farního kostela. Kolem tohoto neuvěřitelného úkazu se seběhly celé Slavonice. Farář vložil hostii, tedy symbolické tělo Kristovo, do monstrance a nesl v průvodu zpět do města. Jak ale procesí prošlo Dačickou bránou, hostie zmizela a objevila se zpět na kopci. Třikrát se pokoušeli dostat jí do města, třikrát se situace opakovala. Uspěli až poté, co se zavázali, že na místě nálezu vystaví kapli Božího těla, Corporis Christi. Uprostřed kostelní lodi je oltář, který ukrývá onu tajemnou hromadu kamení. Na blízkost Božího zázraku upozorňuje plastika hořící hostie obklopená anděly. Nejspirituálnější místo Slavonic přitahovalo poutníky zdaleka. Někteří z nich se zde zázračně uzdravili a tak v kostele z vděčnosti nechali vystavět nový oltář. Proto jich zde najdeme celých 13. Původní kaple Božího těla byla rozšiřována až na dvoulodní kostel. V pozdějších dobách, kdy ve městě a okolí převážila protestantská víra, která neuznávala katolický výklad těla páně, byl kostel přejmenován na svatého ducha. Dnes se tak setkáme s oběma názvy.
Město Slavonice zažívalo největší rozkvět v 15. a 16. století. Podle dobového urbáře, tedy tehdejší evidence, mělo až 1100 obyvatel ve 156 měšťanských domech. Žilo obchodním ruchem, bylo zde 300 řemeslníků, v okolí města stálo 7 mlýnů a ryby z místních rybníků se dodávaly až do Vídně. Jenomže v roce 1530 přibrzdil rozvoj velký požár. Město bylo nutno opravit. Pro majitele, pány z Hradce, byly ale Slavonice příliš daleko. V Telči tou dobou začala přestavba v renesančním stylu a vzdělaný pan Zachariáš z Hradce napřel své síly právě tam. Slavonice nechal stranou. Jenomže Slavoničtí měli jednu velikou výhodu. První fázi přestavby telčského zámku vedl jeden z nich, mistr stavitel Leopold Esterreicher. A tak se začaly renesanční domy stavět i zde. Nejviditelnější částí domu je zdobená sgrafitová fasáda. Sgrafito vzniká prorýváním vrchní, dosud vlhké, bílé vrstvy omítky do spodního tmavého jádra, přičemž vzniká působivý kontrast tmavých a světlých ploch. Slavonické fasády jsou galerií nejrůznějších výjevů. Vedle portrétů zde najdeme náměty biblické, mytologické a také obrazy tehdejší doby. Dům číslo popisné 520 má, odborně řečeno, průjezdovou dispozici s patrem postaveným na takzvaných krakorcích. Na bohatě zdobeném průčelí najdeme vedle portrétů také obrazy mýtických zvířat, znázornění Ikarova pádu i výjevy z Vergíliovy Éneidy, doplněné vysvětlujícími popisky. K ozdobení domu byl využit, obrazně řečeno, snad každý centimetr fasády, přesto působí harmonickým dojmem. Na rozdíl od Telče se renesance ve Slavonicích neomezila jen na sgrafita, ornamenty a jiné vnější znaky. Vzácné památky zde najdeme také uvnitř. Esterreicherovy unikátní klenby najdeme v několika slavonických domech. Tvary, které jim vtiskl s důrazem na dokreslující hru světel a stínů, se u jiného stavitele nevyskytují. Slavonické sklípkové klenby patří k výjimečným stavebním konstrukcím renesančního stavitelství a značka Esterreicher byla dozajista chloubou nejednoho měšťana. V době přestavby Slavonic v 16. století se obyvatelstvo přiklonilo k protestantské víře. Duchovní náměty najdeme na sgrafitech domovních fasád i na dochovaných nástěnných malbách v interiérech, tak jako zde v domě číslo popisné 517. V jeho prvním patře je bývalá luteránská modlitebna. Její stěny opatřili slavoničtí protestanti velmi sugestivními výjevy z biblické apokalypsy. Jenže bohatí slavoničtí měšťané si v té době ještě nedokázali představit, jaká apokalypsa čeká na jejich město v následujících staletích. Za 30leté války byly bohaté Slavonice několikrát dobyty švédskou armádou. Jen co se vzpamatovali z plenění, udeřila na ně morová rána. A aby toho nebylo dost, v roce 1750 je zachvátil další ničivý požár.
oheň údajně způsobila neopatrná markitánka v jednom z těchto domů. Zřejmě věnovala větší pozornost něčemu jinému, než zrovna přípravě večeře. Plameny se rychle rozšířily a padla jim za oběť větší část města. Nedaleko místa, kde působila nešťastná markitánka, byla do osmiboké kašny osazena barokní socha svatého Floriana, ochránce před požáry. Kouzlo světce nejspíš zafungovalo, oheň se od té doby Slavonicím vyhýbal. Čekala je však jiná pohroma. Za vlády Marie Terezie byla oficiálně určena poštovní cesta z Vídně do Prahy. Vedla ze Znojma přímo na Jihlavu a Slavonicím se vyhnula. Dříve bohatý kraj se ocitl na periferii obchodních zájmů a začal pomalu upadat. Na trojmezí Čech, Moravy a Rakouska výrazně vzrostla chudoba a tím pádem také kriminalita. Loupeže a přepady byly na denním pořádku. Jméno jednoho z banditů se nesmazatelně zapsalo i do českého jazyka. Byl to rodák z vesnice u Moravských Budějovic Johann Georg Grásl, tedy Grázl. Byl synem žebračky a obecního Rasa a tak žil od narození na okraji společnosti. Naučil se znát místní kraj, rychle se přemisťovat a využívat všech příležitostí ke svému obohacení. Grázl byl zločinec non plus ultra, ale měl i své příznivce a obdivovatele, kteří ho neudali. A tak vstoupil do rakouských legend jako šlechetný zločinec, jakýsi Robin Hood. Ačkoliv pravda je taková, že bral bohatým i chudým bez rozdílu. Do gotického slavonického podzemí, které sloužilo jako důmyslný odvodňovací systém, mnoho lidí nechodilo a Grázl toho prý rád a často využíval. Zůstala po něm celá řada zaručeně pravdivých historek. Například jednou se prý v hospodě vsadil, že z farního kostela ukradne pozlacený svícen. Nikdo mu nevěřil, ale nebyl by to Grázl, aby se patřičně nepředvedl. Tajnou chodbou se dostal do slavonického podzemí a vyhrál sázku dřív, než ministrant v kostele sfoukl svíčku. Jeho sebevědomí a pýcha se mu nakonec nevyplatili. A tak slavný slavonický loupežník byl za pomoci lsti chycen a skončil v Lochu, ve Vídni. Tam byl odsouzen roku 1818 k trestu smrti oběšením. Bylo mu 27 let a jeho poslední slova při pohledu na plné vídeňské náměstí prý zněla: Ježiš, tolik lidí. Dal jméno všem Grázlům, kteří přišli po něm. Padouch nebo hrdina? Myslím, že to první. Slavonice si od slávy chtivého Grázla rozhodně oddechly. Čistě německé město přežívalo na okraji zapomnění. Nový vzestup přinesla až železnice, která ho znovu propojila obchodními cestami jak s Čechami, tak s Rakouskem. Ani v době návratu hospodářského rozmachu si Slavonice neoddechly. Po první světové válce a vzniku Československé republiky začalo vzrůstat národnostní napětí mezi Čechy a Němci. Některé příhraniční oblasti s většinově německým obyvatelstvem se dožadovaly připojení k Německu, nebo jako zde ve Slavonicích k Rakousku. Nebylo jim to zatím dopřáno. Veškeré snahy slavonických Němců byly utlumeny povoláním vojska. Demonstrace síly sice načas uklidnila situaci ve městě, ale plamínek sváru doutnal pod povrchem. Když se německým kancléřem stal Adolf Hitler, začalo slavonickým Němcům růst sebevědomí. Roku 1935 zde volby vyhrála sudetoněmecká strana Konráda Henleina, která svalovala vinu za krizi a neutěšené podmínky německé většiny v pohraničí na československý stát. V
okolí města se tehdy budoval systém malých pevností, lidově zvaných žopíků. Byla to zkrátka ředitelství opevňovacích prací. Opevnění nakonec zůstalo bez využití. Mnichovská dohoda rozhodla o odstoupení pohraničí Třetí říši, pod kterou v té době patřilo už i Rakousko. Při podzimní návštěvě zabraného pohraničí v roce 1938 se ve Slavonicích objevil i sám Adolf Hitler. Jeho sen o velkoněmecké říši skončil, jak známo, o několik let později celosvětovou katastrofou. Slavonice byly osvobozeny až 9. května 1945, tedy den po podepsání německé kapitulace, což připomíná i tento pomník nedaleko hřbitova. Slavonická apokalypsa ale pokračovala. Po odsunu německého obyvatelstva na základě Benešových dekretů zůstalo město na konci roku 1945 téměř prázdné. Bohaté měšťanské domy, ve kterých mnohdy zbylo celé jmění, začali obsazovat chudí rolníci z okolí Třebíče. Čekali luxus, jaký v životě nezažili, což pro ně byly třeba i obyčejné peřiny. Vedoucí úlohu veřejného života Slavonic převzala komunistická strana. Díky rychlé výměně obyvatelstva se z města prorostlého německým nacionalismem stala výspa pravověrných komunistů. Ale pro Slavonice mohlo být ještě hůř. Pohraniční oblasti sousedící se západem měly být naprosto vylidněny. Slavonice měl potkat podobný osud jako nedalekou ves Maříš. Ta se rozhodnutím úřadu ocitla v pásmu určeném ke zkáze. Barokní zámek s historií sahající až do 14. století sloužil pohraničníkům jako sklad. Postupně chátral, ubourával se, až z něj zbylo tohle žalostné torzo. Tomuhle klenotu už jeho zář bohužel nikdo nevrátí. Po pádu železné opony se život do Maříže vrátil díky lidem, kteří si zdejší kraj zamilovali. Ti se snaží obnovit alespoň část jejího ztraceného kouzla. Slavonice takovému osudu unikly. Díky své kráse byly vyňaty ze zakázaného pásma a desetiletí jakoby jen přežívaly v zemi nikoho jako prázdná skořápka s renesanční fasádou. Díky tomu se na konci 20. století měl kam vrátit plnohodnotný život. Usadili se tu umělci a další talentovaní lidé, kteří dokázali město opět pozdvihnout. Dům číslo popisné 518, zvaný též Fárův dům, patřil kunsthistoričce Aně Fárové, manželce českého malíře a sochaře Libora Fáry. Díky ní zde vznikla nejradikálnější a snad i nejlepší rekonstrukce měšťanského renesančního domu. Vedl ji architekt Roman Koucký. Pojetí přestavby zařadilo paradoxně tento renesanční dům mezi nejlepší díla současné české architektury. Původní stavební prvky pocházející jak z gotiky, tak z renesance byly zviditelněny a na první pohled vypovídají nejen o architektonické minulosti tohoto domu, ale v přeneseném významu o historii celých Slavonic. Učebnice renesance? Jistě, ale možná spíš učebnice dějin. Kdo byli ti lidé, kteří ozdobili své domy z grafity a nápisy, které se dají sotva rozluštit? Nedostali šanci je přemalovat. Přišli další a zase odešli, aniž by stihli něco zásadního změnit. Koloběh. Čas. Čas, který se tu zastavil.
Slavonice nejsou jen působivou perlou na bohatém náhrdelníku naší země, ale jsou také obrazem bouřlivé historie tohoto kraje a snad i poučením z ní. A jejich největší devízou je asi opravdu zastavený čas. Čas, který nám zachoval Slavonice jako nádherný renesanční klenot.